a NN Innovation Camp, který dnes probíhá v Praze v Národní technické knihovně, je celodenní soutěž pro středoškolské studenty, kteří jsou rozděleni do 20 týmů a spolu s nimi v týmech jsou také konzultanti ze společnosti NN, která je hlavním partnerem této soutěže a také součástí týmu jako koordinátoři působí studenti vysokých škol nebo také zástupci organizace GE Alumni, což je organizace, která zastřešuje absolventy programu GEček. Dneska v soutěži se studenti zaměřují na zpracování tématu sociálního podnikání zaměřeného na věkovou skupinu seniorů. Jde o to, že mladí lidé jsou schopni vymyslet něco, co dokáže být i životaschopné samo o sobě, vydělat se na sebe a přitom má ten sociální dopad pro celou společnost nebo třeba pro komunitu. Je to užitečná věc a věřím, že může přinést zajímavé náměty. Navíc ten koncept není utopický. Ty věci, které tam vznikají, tak jsou reálné a realizovatelné. No a zároveň i pro nás je to vytržení z takové ty každodenní rutiny, což zase umožňuje jako podívat se na věc ze zhora a trošičku si poodstoupit a to je osvěžující. Tady aspoň část těch dětí nebo část těch studentů se dostane do situace, že jsou v cizí skupině s úplně jinými lidmi, s praktickým konkrétním problémem a musí ho řešit. A ještě navíc k tomu mají nějaké výstupy. Oni vidí, že jsou tady lidi z praxe, že ty lidi jim poradí, že ty lidi je hodnotí, že ty lidi prostě na to mají praktický názor. Což opravdu v té škole se dělá docela těžko. Pro mě je to taková jako pomoc, že je to určitý způsob přiblížení se k tým mladým lidem, poznat, co jich trápí, co jich baví a naopak, co třeba s nimi robí a radí, takže je to taková příležitost tak jako s nimi navázat tu interakci. S NN se spolupracuje velmi dobře, protože nám poskytli tu šanci se podílet na projektu s mladými lidmi i jim předat nějakým způsobem své zkušenosti, můžeme čerpat i z jejich pomoci jako lektorů, což je velice, velice přínosné pro náš tým. Učit maximálně prakticky a užitečně. Myslíme si, že nemůžeme studenty neustále zavírat uvnitř. Chceme je vyvádět ze školy, chceme jim umožnit setkání s reálnými osobnostmi, s reálnými podnikateli, protože to je nejlepší motivace, které můžeme dosáhnout pro jejich zapálení. Téma sociálního podnikání vnímám jako cestu, která může vyřešit současný stav společnosti a současné problémy tím, že člověk se rozhlídne kolem sebe, uvidí problém ve svém blízkém okolí, který dobře zná a pokusí se ho nějakým způsobem vyřešit. Tím, že už jsem nějakou dobu v praxi, tak už mám trošku také, byla bych, že vidění jedným směrem, zatímco ty studenti přinesli také další pohledy, další úhol a různé nápady, které už ty lidé v praxi nemají. Myslím si, že tato akce je velmi obohatí, že se dovědí další nové věci a získají nové zkušenosti, vědomosti, ale i nějaké znalosti, které pro ten svůj další život budou určitě potřebovat. Dozvěděla jsem se nové věci a přemýšlím o věcech, o kterých bych asi normálně nepřemýšlela. Bylo to zajímavé odpoledne nebo celý den. Chtěl bych všechny soutěžící ocenit. A když v porotě jsem jenom přísedící, tak musím říct, že možná porota bude mít určitě těžkou roli vybrat ten nejzajímavější projekt. Líbily se mě třeba i vizualizace prezentací, líbily se mě některé vystoupení kolegů, kteří si s tím dali velkou práci a bylo vidět, že do toho dávali hodně entuziasmu a hodně svého nadšení. Já si myslím, že to má velký smysl, protože pro ně to je jakoby learning experience, mají možnost vlastně si zkusit tak, jak to funguje v reálném životě, kdy dostanou nějaký úkol a mají nějaký časový omezený čas na vyřešení toho úkolu. A pak si myslím, že pro řadu z nich úplně bylo jakoby zajímavá zkušenost a první vůbec prezentovat svoje nápady před asi 150 lidmi. Takže já si myslím, že pro ně to je určitě velká škola. Co vnímám jako z toho pozitivně, tak že v řadě těch prezentací vypíchli jako silnou stránku těch seniorů, že mají znalosti. A na vlastně čerpání těch znalostí a zkušeností těch seniorů bychom se měli zaměřit a to se odráželo v řadě těch prezentací. Jak
to výborný, protože to jiná generace a člověk vidí vlastně, jak uvažujou. A je to pro mě super zkušenost.